Vidíme až na to. No, tam tak jsem to udělal. Oh yeah. Ještě no, jsme jsme... skoro tady, musím to dát. Yes! Jo, dal jsem to. Tak já přistanu, přistanu. Jo, já jsem Bacha! Havarujem! Bum! Havarujem, letíme! Já přišel. Havarujem asi. Havarujem. Čum, jak do ty krabice narazím. To dokážu! Jo! To nedokážu. A teďka já budu řídit. Ok. Ty vogu, jak mě to... To bude pro něj challenge a bude to... Tan tara ta tara tara para pa. Nemám z toho dobrý. Nemám z toho dobrý. To ještě jde, no. To ještě nejde, já na to nemůžu. To, na, z toho baráku. No. Z toho mr. Mas. No. Kdybyste se ptali o kom, tak to neřeknu, to je hodně tajná. Škoda, že to není master. Tak jsme dělali ty challenge. To trénovali. A master normálně vždycky... Víš, jak jsem se teďka to, tak dozadu. Tohle bude jak... extra těžké. Když máš, já to přežil, hej! Tak, no, tak to jo. Já to přežil, hej lidi! S tím díle se s váma asi učíme. To je tak krátké, to si myslím, že to bude nepřežit. Já hovoru! Mumu. Tak čau, oh, yeah.